I když už neskouší nové věci, v Davidském divadle stále dohrává, je tam už přes 20 let a nemůže tedy chybět ani v novém seriálu České televize Zkáza Davidského divadla. Herec David Novotný, dobrý den, vítej v DVTV. Dobrý den, ahoj. Na začátek bych vám chtěla říct, že k 30. tohoto měsíce končí ve funkci uměleckého šéfa Mirek Krobot. Je to tak, Lucko? Co? No, k 30. nebo k 31. Dubnu? Kolik má duben? Duben má 30. Tak je to dobře. Takže k 30. dubnu končí Mirek ve funkci uměleckého šéfa. A i když tady není, tak bych mu chtěla alespoň touto cestou poděkovat za všechno, co pro Davidské divadlo udělal. Nebyla tohle i tvoje zkáza? No, vlastně ne, ta zkáza... Nebo no, vlastně, je to zvláštní. Mirek, když mě oslovoval, abych točil v tomhle seriálu, tak jsem už vlastně fakticky v Davicích nebyl. A vlastně jsem nějakou zkázu jako v sobě prožíval. Jakou? Takovou, jako že se musíme rozloučit. Já s Davicem a Davice se mnou, že prostě se oběma bude líp dýchat, že to je rozvod z rozumu. A byla ta zkáza tedy spojená právě s odchodem Miroslava Krobota, nebo proč se ti začalo hůř dýchat? Myslím si, že určitě. A vlastně se mi ani nechce to dál rozebírat, protože to člověk zabíhá jako do zbytečných blbostí. Obecně je to tak, že prostě Mirek byl pro mě takovým guru, který mi svítil do tunelu a mě se tam prostě objevovaly nějaké věci v tom tunelu. A ve chvíli, kdy svítit přestal, tak se mi přestaly objevovat ty věci a začal jako jsem trošku... Jako inspirativní věci se ti objevovaly? Dejme tomu, nebo... ano, inspirativní umělecký guru, takže inspirativní věci a bylo prostě lepší pro všechny. A ukazuje se to s odstupem, myslím, že jako to byl, že to nebyl špatný krok. A nikdy si odchodu nelitoval? Lituju maličkostí, co se týče mýho odchodu, ale obecně určitě ne. Ivan Trojan říká, že po odchodu režiséra Miroslava Krobota jste zvažovali, zda to ještě má cenu. Všichni, čím to, nebo většina z nich, většina z členů hereckého souboru, čím to, že tedy pro ostatní to cenu mělo a pro tebe už ne? To právě jako já nedokážu posoudit, ani nedokážu posoudit, jak moc tahle varianta byla ve hře. Bojím se, že skoro vůbec nebyla ve hře, protože se mi nepodařilo nastolit schůzku těch lidí, na kterých mi záleželo umělecky, aby jsme se sešli a nějak hloubavě, zamyšleně jako tohle si to probrali. Vždycky se tam ocital a chtěl ocitat někdo, kdo tam pro mě nepatřil do těchto debat a já jsem prostě vlastně se nedostal k jádru toho, proč se má jet v jiném formátu vlastně než to. Já samozřejmě nechci trhat na cucky to tajemství, které tam mezi váma bylo. Nicméně teď třeba po odchodu uměleckého šéfa Fajdičky se to nevrátilo do starých kolejí, co vlastně šéfuje umělecky Martin Mišička. Ty dohráváš v tom souboru, takže jasně. Víš, co se tam děje. Vlastně jako vím, ale nejsem tak zasvěcený a ani vlastně už nechci být tolik zasvěcený do toho, co se tam děje. Takže se tomu lehce vyhýbám, co chci, si jako dozjistím. Myslím si, že se to vlastně nějak dramaticky nezměnilo. Ani Martin Vajdička, ani Martin Mišička nejsou pro mě takovými guru, kterým byl Mirek a kterým bych já třeba viděl někoho, kdo dovede o divadle hloubat. Jenomže rozumíš, já hloubám nějakým způsobem a 13 dalších lidí hloubá svým způsobem a ve chvíli, kdy se to nesejde, kdy se odstnu na jedné straně sám a na druhé straně 13, tak je prostě jasný, že se něco musí stát a to se stalo a je to v pořádku. Pro tebe to tedy bylo poctivé řešení odejít? Zdá se mi, že jo. Jak dlouho se dá udržet v první třídě? Šlapalo to po tobě a třeba i po vás to očekávání? Jestli tohle nehrálo nějakou roli? Tohle jsem nikdy vlastně jako nechtěl řešit, v jaký třídě se ocitám a jestli se tam smí kouřit, nebo jestli tam můžu lehnout. Myslím, jako... vaše divadlo je dnes kultovní. To očekávání směrem tomu, vím, že kultovní já nikdy nestál o to, aby jsem byl kultovní, abych měl na čele tady jako kult. Mě to bavilo to jako pozorovat, ale nechce se mi z toho posírat, takže vlastně se tomu vyhýbám. Možná proto si odešel. Je to možný. Hele, ta mozaika, já myslím, že ji dohlídnu až někdy později, ještě úplně celou, že se to doposkládá jako správně a budu umět říct úplně přesně, jako co to jako bylo. Ale myslím si zase zároveň, že to úplně přesně
ani říkat nechci, že mě baví prostě, že to je nějaká mozaika. Kolik pravdy o Davidském divadle se divák ze seriálu dozví? Všechno. Opravdu? Cokoliv chce. V původních titulcích tvůrci varují diváky, že všechny postavy tohoto příběhu jsou skutečné. Mm. V čem ještě, tak asi tenhle seriál nelže. Podívejme se na něco. My si myslíme, že v téhle situaci je nejdůležitější upřímnost a otevřenost. Chápu, že je to nepříjemný se veřejně přiznat, s kým jsme měli pohlavní styk. Nebo styky. Zapomeň. No to teda ne, ani náhodou. Že ne, holky? Ne, žádný. Ne. Počkej, jako že ne, nebo že jsi s nikým nic neměla? Že neřeknu. To ti přijde zodpovědný. Tak neměla. Tak jako co s tím máte za problém? Protože pro vás je to čest, ale pro nás je to ostuda. Tak. Druhý díl zkázy se jmenuje AIDS. AIDS se měla rozšířit do souboru divadla přes Charlieho Sheena. Tak jak by se v tomto souboru, pokud říká, že všechno je pravda, dařilo pohlavně přenosným chorobám? No, už tam 2 roky nejsem, takže by se tam dařilo mnohem méně než před 2 lety. No. Co k tomu dodat, já nevím. Říkám, že to, všechno, já vím, když jo, tak ano, tak potvrzuju, tam každým spí dvoukolově. Dvoukolově. Ano, doma venku. Co to znamená? No, doma venku, jako fotbalová liga, že jo, dvoukolově. Doma venku, podzim, jaro. Když to na nás přijde, míza, tak se prostě jede.